Petr Bende, Pavel Calta, Portles, Hradišťan, Sto zvířat a mnohá další známá jména jsme letos mohli najít na programu Valtického vinobraní. Ten se společně s vydařeným počasím postaral o hojnou účast návštěvníků z celé republiky. Vinobraní má tradiční průběh, začíná dopoledním programem tady na náměstí a ve 12 hodin vyjde průvod od Střední vinařské školy, která je partnerem města při pořádání vinobraní. Navštívíme vinařský podnik Šato Valtice, navštívili jsme školní statek vinařské školy. No a ve 2 hodiny odpoledne jsme tady zahájili slavnostně vinobraní tady na náměstí. Pořadatel Valtického vinobraní je tradičně Valtická kulturní komise. Kulturní komise není samozřejmě o jednom člověku, ale je to skupina lidí, kteří mají zájem něco dělat pro Valtice. Dělají to bez nároku na honorář, jsou to lidé, kteří mají běžné zaměstnání. Je nás tam zhruba 5-6 a jsou to lidé, kteří opravdu dávají maximum do toho, aby ta akce, kterou je Valtické vinobraní, což je vlastně největší akcí ve Valticích a je to jedno z takových dominantních vinobraní, aby to klaplo na 100%. Návštěvníci se mohli těšit na bohatý nejen hudební a nejen folklorní program. Dopoledne vystupovali místní spolky dětí, to je Borověnka, z Charvatské Nové Vsi Charvačánek, Valtičánek a po obědě Valtická krojovaná společnost, ženský sbor Výběr z Bobulí se ujal scénky, mužáci zaspívali nějaké hezké písničky o víně a pak zakončili chasa z Valtic vrtěnou. Letošní ročník byl především ve znamení opravdových hvězd české hudební scény na velkém pódiu uprostřed Valtického náměstí. Na vinobraní pochopitelně nechybilo kvalitní víno především od místních vinařů. Tím, že jsme doma, jsme Valtičáci, tak preferujeme samozřejmě ty domácí, valtické, ale máme tu vinaře z Hustopečí, z Čejkovic, takové to širší okolí toho okresu Břeclav se tady opravdu sjíždí. Jsou to tací, kteří jezdí každý rok, není to pro ně nic nového, ale zase na druhou stranu my víme, že to těm lidem chutná, takže jsme rádi, že takto můžeme spolupracovat a vytvářet ideální podmínky na to, aby se nám ti lidi vraceli. O tom, že se akce vydařila, nesvědčí jen tisíce spokojených turistů i místních, ale potvrzují to i sami vystupující. Víte co, počasí vyšlo, město je krásné, sluníčko svítí, mají určitě co chutnat, dobré víno. A nám se hrál krásně. Skvělá atmosféra, fajn lidi a krásný počasí, bylo to dobrý. Dneska to byla úplně fascinující atmosféra, lidi zřádili a nakonec jsme nechali vyskočit dneska takovým velkým skoku, ale dneska to byl takový set spíš jako, možná jestli lidi čekali větší takovou akustickou variantu, tak my jsme si naopak připravili takový větší big beatovej set. Zřadili jsme i věci, které normálně nehrajeme, jako je klasický rock'n'roll od Billa Haleyho a Queeny Bohemian Rhapsody, který jako na letích openerech se moc nehodí, ale tady si myslím, že to padlo na úrodnou hroudu a Valtický vinobraní dneska fakt za jedna. Oh, yeah.
Petr Bende se momentálně chystá na vánoční akustické turné. V okrese Břeclav budou mít rovnou 3 zastávky. Všichni sem jezdí, není tak nadarmo, že celá republika se stahuje opravdu na Vinobraní, třeba do Valtí, samo do dalších měst. Je to jenom proto, že tady je prostě dobře a dneska se tady sešli fakt lidi podle mě z celé republiky a jdou si to fakt užít. A to samozřejmě i v jiných městech, ale teď dneska zakončujeme vlastně před naším vánoční turné tady a jsem rád, že to jsou právě Valtice. Jak říkal Petr Bende, všichni sem rádi jezdí a on pochopitelně taky nepřijel sám. Na Vinobraní vystoupila jeho největší 11členná sestava. Působila takovým dojmem, že byla snad sehraná přímo pro akce, jako je Vinobraní. Geniální skloubení šlapající rockové kapely a cymbálové muziky Grajcar, které funguje už 13. rokem, na vinařské publikum rozhodně zafungovalo. Začínali jsme akustickým pojetím vlastně mých věcí na koncertech vánočních. Tam to vlastně celé vzniklo před 13 roky. A postupně se dostáváme do určitých fúzí, prostě ať už big beatu, nebo dneska jsme hráli takovou hardkorovou věc, klasických rock and rollů i těch lidovek, který to co trošku vkládáme toho big beatku. Mě to baví neustále míchat. A s klukama je ta práce jednodušší v tom, že se nebrání stylům. Takže my naopak je naučíme trošku poslouchat big beat. Oni nás naučili poslouchat s pokorou tu lidovku a teď to můžeme krásně propojovat do takových prostě hudebních fúzí, já tomu říkám. Protože jsme v hlavním městě Vína a ještě k tomu na Vinobraní, zeptali jsme se Jiřího Pavlici z Hradištěnu na jeho vztah k vínu. Konkrétně na to, které má právě on nejraději. Jeho odpověď určitě potěší všechny místní vinaře, třeba ty, kteří měli svůj stánek na náměstí. A nebylo jich málo. Já jsem taky pochopil, že jak Čech jezdí po celém světě, tak chutnáte nejrůznější vína. Jihoamerická, jihoafrická, já nevím jaká, z celého světa. Ale stejně nakonec přijdu na to, že to nejlepší víno je to naše, domácí. Protože kde se člověk zrodí, tam se hodí a má jíst a konzumovat i to, co tato země urodí. Takže já jsem se vrátil k tomu, že opravdu jsem nejradši, když mám víno tady od nás a pak si na něm pochutnám. O tečku za Valtickým Vinobraním se postarala místní skupina Irnis. Složili píseň s názvem Valtice. Tu přišel pokřtít a symbolicky polít burčákem Lukáš Najbert. Aby toho na Lukáše Najbrta nebylo málo, zhostil se na chvíli taky funkce redaktora naší televize. Se zpěvákem skupiny Irnis jsem totiž nemohl udělat rozhovor, protože jsem to já. Song Valtice, jak se rodil, protože slyšeli jsme bouřlivý aplaus a veliké ovace na tenhle song. Jak to vznikalo, Pepe? No jak jinak než u pohárku dobrého vína, pochopitelně, prostě jsme hrdí Valtičáci, jsme valtická kapela, chtěli jsme udělat něco naspět pro Valtice, které nás podpořili u vydání alba. Pro televizi RTVS z Valtického Vinobraní 2016 Lukáš Najbrt.